už točím. Ahoj, vítejte u dalšího pořadu, sledování pořadu. Pracujeme na Islandu, plete se mi jazyk, to nevadí. Před chvílí jsme to zkoušeli na tomhle místě, ale vypli jsme to, tak teď děláme druhou část. A sekáme, jsme tu dneska dva peda. Čau, já jsem tu taky. Mám v pořadu hosta, musíš si to musím natočit více na sebe. Pardon, jsem tady taky. No tak dneska sekáme, já už jsem sekal chvíli před Bejou, teď jsem zebrala i Beju, měl jsem to dovolené. A tak za hodinu budeme obracet, tak vám to ještě potom se spojíme zase s váma. Tak, určitě. Petko, tohle všechno Luky už stihl posekat dneska, půlku asi se mnou. No. A za chvilku vám ukážu, tady je hezký výhled, pro ty, kdo by chtěli. A tohle nás ještě čeká posekat. Ten kopec nahoře někdy jindy. Až po dešti. Po dešti. Tak, zítra máme mít poslední hezký den. Tak já vám tady natočím něco hezkého, aspoň z výhledu. Není moc hezky, nevím, jak to bude vidět. Navíc je to přes traktor a přes sklo. Hlavně přes ten traktor, no ale tam vlastně. Jej, počkej, teď to nechce ostřit. Počkej, ono to stačilo radečko. Tak. Tady teďka zmoulí. Tak. Děcka, tam tím směrem někde je Reykjavík. Tam tím, že jo? Ne, tuším teďko směrem. Jo, určitě, protože ta řeka teď... směrem je Hekla, to vím. Hekla by měla být vzadu, ne? Ne, tam? Tam? Tam je Hvolsvetur, No. Hekla, takže tam tím směrem bude sopka. Jo. 50 kg odsud zhruba. Jo. Pro ty, kdo Takže jste... ano, Reykjavik bude tež jde tam tím směrem, no. Výborně. Tam je oceán všude. Jo, ano. Ten to asi neuvidí. To určitě neuvidí Tam oceán. je oceán Tam je a řeka. Jižní ostrovy, tam je oceán. Takhle celé. No ale tam to je řeka, co vidíš. Jo. No to já vím. Když mi nechce ostřit, tak. Tam tím směrem jsou nádherné vodopády, tam se vydáme někdy na výlet. Ale vodopády jsou krásné všude. Jo. Tak. A dozadu. Tak to je dneska úplná premiéra. Tak. Prvního hosta v pořadu a poprvé seká. Tak, tady ty balíky. To jsou vaše? Jo. A, tady ty balíky. To je to, co jsme se Jo, tak tady ty balíky včera dělali, ten Luky hotovém. Máme už uděláme nějakých 175 balíků. Tak, tady máme sekačku, takovou fajnovou, velkou. Hala. Wow. Bylo by to větší. Všechno by to chtělo nové. Tak, další výhled. Tak. Tak a teď vám ukážu, kde bydlím. Tady ta farma, co se mi tam tak třese úžasně. Ta je moje. Dneska to budete mít rozpletané pěkně. Tam bydlím. A Lukyho farma vidět nejde, tak vám ji neukážu. Ale za kopcem, střecha jste dole jde vidět. A ano, tam, ty najdu to. Tam je. Vidíte střecha stodoly? No to neustří. Asi to tomu občas. Nechci to ostřit. To za té jízdy, víš co, možná Jo. to prostě nestíhá. A kdo jste vydrželi koukat až sem, tak tam je nádherná divočící řeka. Teď ji natáčím, nevím, jak moc ji uvidíte. Nechci to ostřit. No, tak z toho moc nebude. Já si s tím dost házím, ale já se to naučím, já to zlepším. Budete mít Tak vidíte, tam je další farma. To je ta farma, kde je těch 30 koní? Ne, to je jináčí farma. To nejsou koně, tady tu farmu, to je to, co jsem říkal, že koupili jako první A, pozemkama, jo. to je její. A tam ty baráky, to je ta druhá farma, co skoupili, to je kde taky si myslím její, nebo Jo. někde tam, nebo tam jestli koupili jenom pole, to nevím. A tam z toho už dělají pomalu, tam z toho už pomalu dělají Glasshouse. A to se kourá, hrubé. Jo. Tak, a tady vidíte nějaký kanionek a tam se chystám na výlet. Protože vypadá, že je blízko. Ne, ale i tu se chystám na výlet, na ten, jasně. Je to On by měl být. Já jsem kolem toho běhal nahoru jak svíň.
jasný, a to bylo to, jak si... Moje spolupracovnice z Rakouska říkala, že to je 2 hodiny cesta tam. Ne, 2 hodiny, 2 kilometry, pardon. Tam 2 hodiny Jo, určitě. ne, 2 kilometry, že to je. Takže se tam někdy odpoledne, jak budu mít po práci, zajdu podívat. Pak někdy No. půjdu s tebou. Jo. Počkej, já to ještě. Dál, jen tak. No, tak doufám, že jsme vám něco natočili. Omlouvám se, doufám, že se video. Já se nemůžu dívat, já sekám. On se nedívá, ale... Čau. No to příště bude lepší, protože se naučím točit. První video se omlouvá. A doufám, že jste se vydrželi koukat až do teďka. Čau. Čau za hodinu.